Ahoj, tady Straty, vítejte u nového videa, kde se podíváme na to, co vy už dobře víte z názvu tohoto videa, ale máma to ještě neví. Víš, co budeš dělat? Nevím. Dneska si poskládáš svůj vysněný Counter-Strikeový inventář. Vybereš si od každé zbraně, ne úplně ode všech, ale od většiny zbraní si vybereš tu nejhezčí, která se ti bude nejvíc líbit. No tak to je výborný, tak jdeme na to. Začneme USPčkem. Tady máš myš, prosím. A zkus si najít to, který tě nějakým způsobem zaujme. Můžeš klidně říct víc, který tě zaujali, a pak z nich vybereme to úplně nejhezčí. Já chci tady toto. Fakt? Nic jiného? Hele, ty pistole jsou seřazený, můžeš se na ně koukat podle barvy. Mně se líbí, jak postupně skrze ty videa ti dávám víc a víc kontextu o tom, jak ty skiny fungují. Že jsou nějaký poškození úrovně, že jsou nějaký dražší než jiný a proč. Podle toho, jak dlouho jsou třeba ve hře nebo jak moc se dají získat. A potom tady máš vzácnost. Když otevřeš bednu, tak tady máš červenou a máš tady růžovou, fialovou a modrou. To jsou různý vzácnosti. Červený jsou ty nejvzácnější, takže by měly být nejhezčí a nejdražší, potom růžová, fialová, já vidím, že nejsou teda seřazený. Ne vždycky se rarita rovná cena. Já jsem si je nevybírala podle ceny. Já vím, ale jen tak říkám. Takže tady z těch? Tady tahle. Jo, podíváme se na něj, můžeš si ho takhle přizoomovat. Dobře jsem vybrala. Vybrala jsi dobře? Jdeme dál? Jo. OK, lokujeme do Traitor na USPčko a jdeme dál. Teď je potřeba vybrat Glock. Zase nemáš sezrazený, ale to je jedno, ty si vybereš ten nejhezčí. Jestli těch zaujme víc, tak klidně řekni víc. Tak mě jich samozřejmě zaujímá víc, ale chci vybrat jeden, který mě zajímá nejvíc. Tak jo. Tenhle. Tenhle ten dokonce mám a je docela dost starý ve hře. Glock Water Elemental. Myslím si, že je hodně dobrá volba. Kolik bys mu dala bodů, kdybys ho měla ohodnotit jako v minulém videu, kde si hodnotila skiny? Tak bych mu dala 9. Fakt? No. Tak to jsem teda vybral pěkně špatný skiny do toho videa. Je, to vypadá jak řetězová pila. Řetězová pila? No. No tak vyber tu ten nejhezčí skin na řetězovou pilu. Podle čeho to posuzuješ? Podle toho, jak to na mě působí. Tak jo. O, Run and Hide, ukaž to, já se na něj chci podívat, tenhle ten skin neznám. O, to vypadá, tady jsou dokonce ty švy. No právě, že myslím, že možná mě zaujal nejvíc. Tady ten? No, dej to zpátky, já to projedu ještě jednou, ale jestli nedám přednost něčemu barevnějšímu. Tady ta Death by Kitty je docela jo, barevná. Ale ten je zase divoký, to vypadá jako graffiti na zdi. A co tady ta Shapewood? Ta je dřevěná. Ne. Tohle vypadá jak na silnici, takový ty, víš, ty překážky, že tam nemáš jezdit. Ty červeno-bílý pruhy. Jo, tak tenhle. Fakt jo? Já jsem ho nikdy v životě neviděl. Já jsem ho nikdy neviděl, tenhle ten skin. A chtěl jsem se na něj jenom podívat, protože mě tady zaujal. A evidentně jo, ale jako není to trošku týrání zvířat. Tady je vložený packa, tohle je kůže. To není kůže. Ne, protože tady packa a tohle vypadá jako kůže. No to tak jenom vypadá. Aha, a co to je za materiál? To je... Vy jste se to už ve škole neučili v dílnách, ale my jsme vypalovali do dřeva obrázky. Jsme tam kreslili takový černý skvrny. Takže to je dřevo a tam jsou vypálený skvrny. Dobře, právě před, jako zachraňuješ moje video před ochráncema přírody. Co je tohle za znak? No, nevím. Necháme to být a půjdeme na další skin, ať máš další výběr. Chceš si otevřít pár beden v CSku? Wow, shit. Chvíli počkej, mám pro tebe návrh. Na stránce CSGO.net máš na výběr ze spousty různých casek s mnohem lepšími dropy než přímo ve hře. A jasně vidíš, jakou pravděpodobnost máš na který skin. Peníze si můžeš dobít různými způsoby, jako je PayPal, kreditka, CSGO skiny nebo třeba krypto. A navíc získáš 40% ke svýmu depozitu, když zadáš kód CTRT. Když ti pak něco padne, můžeš svůj skin zkusit upgradeovat nebo si dát case opening battle s ostatními hráči. Tak se bav a hodně štěstí. Odkaz je v popisku a nezapomeň na kód CTRT. Jo, hele, naše první brokovnice. Zkus tady vybrat nějakou brokovnici na nějakou novu, která by se ti líbila ze všeho nejvíc. Tohle to jsou skiny, které se tolik nehrajou, protože tyhle ty zbraně se tolik ve hře nehrajou, jo? Ale i tak si myslím, že na ně jsou docela dost hezký kousky. A když už nejsou, tak jsou lidi takový blázni, kteří na ně nalepí, že drahý samolepky a pak z nich udělají vlastně drahý skiny a skiny, které chcou všichni mít. Protože to je jedno, že tady máš jako nějakou brokovnici za 10 korun, když na ní máš samolepky nalepený za 10 milionů. Všichni jsou ty samolepky. Kdo by lepil 10milionovou samolepku na 10korunovou? No třeba někdo, kdo tam lepil tu samolepku v roce, kdy ta samolepka stála taky 10 korun. A nebo někdo, kdo je magor a chce mít nejdražší brokovnici na světě. A ano, je sběratel, který má ve svém inventáři snad 4 nejdražší brokovnice na světě. Jakože od každé brokovnice má tu nejdražší. Právě kvůli samolepkám. Sobek z Byte. Tohle je ze stejné kolekce jako Eye of Horus M4, ta poslední z toho minulého videa, který se dávalo 8 bodů. A vidíš, že je taky taková jako ten podobný motiv. Je hezká. Je hezká? Mhm.
Mně se taky líbí, ale nevím, myslím si, že jsou hezčí. Negev? Zkus vybrat nejhezčí skin na Negev. To je kulomet prostě. A jedeš jako. Oni když upravovali tuhletu zbraň, tak ve hře napsali, že tuhletu zbraň musíš skrotit a když se ti to podaří, tak střílí a je klidná jako beránek nebo něco takového. Já si to pořád pamatuju. Tahle. Fakt? No. Vidíš tu cenu? Ne. Nejlevnější $1,850. 1,850, to není moc. Dolarů? No. Teď to je jenom 42 tisíc třeba. Ale je hezká. Je asi nejhezčí, to je pravda. A jmenuje se Mjolnir. Víš, co se jmenuje taky Mjolnir? Co? Něco z IKEA, nějaký stůl? Jako skoro. Ta, nejmenuje se tak Thorovo kladivo? Nevím. Podle mě jo, ale víš, že Thor má kladivo, víš, kdo je Thor? Vím, kdo je Thor, ale nevím, že má kladivo. Teď je podle mě ten ideální čas dát odběr. Když tady dáte 1000 nových odběratelů, což vím, že jde, protože už se vám to podařilo u některých videí, tak mámu donutím se podívat na Thora, aby věděla, že má kladivo. A co chci vidět já, tak je nejlepší skin na AK-47. Tady máš obrovský výběr, jsou tady krásný skiny, takže já ti radši se řadím podle rarity. To nemusíš. Ne? Fakt ne? Ne, já si nechci vybírat podle rarity. Ne, ale tak ty jsou nejhezčí, že jo, většinou. Já se k ním dostanu. Zaujalo tě tady něco? Jo. To říkej, ne? Jako myslíš, že lidi baví sledovat němej film? Tak já jsem myslela, že proto tady jsem, abych se koukala a vybírala. Tak vybírej nahlas, jako když vybíráš auto. No ty vybíráš auto jako, no mně se nelíbí tahle barva. Přesně tak. Tak to přesně říkají tady u těch skinů. Dobře, líbí se mi tady ta černá barva. Pak se mi líbí tady ta červená barva, ale asi mám vybráno. Ještě to projedu jednou. Já mám tip. Ty si myslíš, že si vyberu tady ten zlatý? Jo. Ale on je takovej dost nudnej. Císařovna. No, asi víš co, červená, zlatá, černá. To vybírám furt dokola, že? Jako trochu jo, ale zase chápem ten tvůj styl, jakože. A vlastně bychom dokázali sestavit celý tvůj inventář, jo? No. OK, s tímhle souhlasím, to je taky podle mě jedno z nejhezčích AKček, takže tady se shodneme. Wow! Wow! Wow. Hele, a ukaž mi ještě ten zlatý. Taky hezký, ale trochu nudnej. Ale by ses musela podívat ve hře, jak se to třeba leskne a tak. Ale do hry tě brát nebudu, to někdy příště. Prý tě mám naučit Counter-Strike, říkali, že si máme zahrát spolu. Chceš někdy, abych tě naučil CSko? Jako, tam bojuješ, ne? No jako střílíš. No tak to mě zastřelíš během 2 vteřin. Já nebudu hrát proti tobě, máme 2 počítače. Mám jeden, já ti to naučím hrát. Aha. Kolik lajků mají dát, abych tě naučil CSko? Dejte 1000 lajků, abych se nemusela učit CSko. A musíš u toho křičet. Dejte 1000 lajků, abych se nemusela učit CSko. Ne, aby se, když to dáte, taky to naučím právě. Dejte 1000 lajků a já to naučím. Dobře, pojď vybrat M4A4. Já už mám vybráno. Už teď? Jo, na první pohled. Tady tahle se ti líbí nejvíc. A víš, jak se jmenuje? Ne. The Emperor. Emperor. Víš, co to znamená česky? Ne. Císař. Víš, jakou jsi měla předtím? Císařovno? Tam byla The Empress. Ty jsi vybrala tu druhou do dvojice. Do páru, no. Do páru, aniž byste věděla vůbec. Mimochodem v Counter-Strike jsou takhle spárovaný skiny, že máte třeba jeden za CTčka, druhý za Tčka. Málo lidí to ví, kdybyste o tom chtěli video. A pište do komentářů, připojte se ke mně na Discord. Dávejte mi vědět vaše nápady na videa, dochází mi, takže potřebuju. Hele, souhlasím, jako opět, jeden z mých oblíbených skinů. A ty jsi chtěla ty nožíky, viď? Jo. No, tak povídej, který se ti líbí nejvíc. Já si vyberu tenhle. Jo, ten není špatný. Pokud jako nemáš rozpočet na nic lepšího. Dám ti vystřelovák, co ty na to? Jo. Jsou to ty stejný skiny, akorát na jiném druhu nože. Case Hardened. Je, zblízka není tak krásný. A tenhle ten má taky paterny a každý jiný. Ten má 1000 různých vzhledů, který se mění. Podle toho, jak moc je tady fialové, oranžové, žluté a modré. Čím modřejší, tím vzácnější. Ještě nějaký nůž chceš? No, nebo ještě rukavice? Ten druhý vystřelovák. Ještě ten druhý nebo vystřelovák. Klidně rukavice, no. Tady to budeš mít podle mě složitý. Ne, nemám. Fakt ne? Já bych si vybrala tyhle. Světle modrý. Jo. Já jsem od tebe čekal, že se vezmeš růžový. No, já bych od sebe taky čekala něco jiného, ale tyhle se mi líbí. Tak jo, jsme na konci videa, co bys k tomu dodala? Že se mě snažíš předat nějaký informace a já si je vůbec nepamatuju. To je hrozný. Dneskyny už máme, dík moc, že jsi do toho šla, maminko. Díky, že jste dokoukali video a mějte se hezky. Čau. Čau.